dopoledne, 6 minut po 9. hodině je se mnou ve studiu koncertní kytarista a také sportovec Lubomír Brabec. Tak tě tady vítám, Luboši, dobrý den. Hezký, dobrý den. Já už jsem vysvětlovala, proč si my dva budeme v rozhovoru tykat, i když to normálně nedělám. Nejde to, máme za sebou bohatou jachtařskou minulost, tak to prostě nejde. Ty máš po velkých narozeninách, takže všechno nejlepší k 65. Děkuji. Jak ladíš přípravu na veliký koncert? Tak příprava na veliký koncert, já už všecko umím samozřejmě, všecko umím zahrát, ale já ještě než budu mluvit o velkém koncertu, vůbec o těch narozeninách, tak bych chtěl říct, že jsem moc rád, že jsi mě pozvala, že si toho moc vážím, protože já mám jednu kamarádku, kterou jezdíme na lyže a ona vlastně nikdy nebyla na žádném vážném koncertě a ona si mě vlastně všimla až tehdy, když jsem jednou byl u tebe v Radiožurnálu a ona říká, Lucie Výborná tam má vždycky ty nejlepší hosty a to je prostě pro mě známka na prostý kvality. Takže já z toho mám radost. Takže jsi byl zaznamenán jako koncertní mistr. Konečně jsem byl zaznamenán díky tobě, takže moc si vážím to, že jsme pozvali, je to fajn. No a 65. na to vyšlo, no, jako my jsme byli loni na horách a chodit po horách, protože se furt snažím prostě trošku chodit a jeli jsme do Fatry na podzim a tam jsme přijeli do takové krásné ubytovny, krásného penzionu a tam byl takový stařík, čipernej stařík, který vlastně ten penzion a když jsem vyndal ten ovčácký průkaz, tak on se do něj kouká, zapisuje si to a říká, no, my jsme stejně starý, my jsme stejný ročník. Toto uteklo, co? V životě mého dnešního hosta na Radiožurnálu koncertního kytaristy Lubomíra Brabce přišla chvíle, kdy se z velkého města přestěhoval do šumavských Čepic. Takové rozhodnutí přestěhovat se daleko, když koncertní mistr věhlasného jména odchází od koncertních síní, od, dejme tomu, studoven, kaváren, kde je možné potkat se s klienty a spolupracovníky. To je docela těžká věc, ne? Ono to nebylo rozhodnutí takové to najednou. Ono to vlastně došlo k tomu, tak já jsem nikdy nechtěl žádnou chalupu, nikdy jsem nechtěl nějaký barák, vždycky jsem byl rád, že bydlím v Praze, v bytě a že vlastně se nemusím o nic starat. A jednou jsme chtěli vyrazit na vodu, tak jako každý rok, prostě, že si vezmeme pádla a vyrazíme. Půl jsme přemýšleli, na kterou řeku a ten problém byl v tom, že tam nebyla voda, tam nebyla, zase jsme se vrátili k Otavě, protože Otavu mám rád a prostě jsme se najednou, zase opět jsme byli další rok a když jsme to plánovali, jsme řekli, nepojedeme na Otavu, jo. A teď jsme jeli po té Otavě a najednou vidíme krásné baráčky a já říkám své partnerce Ivance, říkám, vidíš, ty by si furt nějaký barák a takovýhle krásný jsem na internetu nikdy neviděl. A tak z vody to vypadá všechno. Z vody to vypadalo nádherně. No. Přitom měl svou vlastní pláž, bylo to prostě krásný, přímo u řeky, což se mi vždycky líbilo. A najednou dcera, pastorkyně moje, Natálie, říká, když tam je napsáno, že ten barák je na prodej. No a takže jsme ho do Třínu koupili a v podstatě já jsem se tam nechtěl odstřívat. Já jsem odjel někam zase na moře, řekl jsem, opravte to, zadal jsem opravu, že co by se mělo opravit. Vrátil jsem se samozřejmě, nic opraveno nebylo, tak jak to české firmy umí. A musel jsem u všeho být. A vlastně po dvou měsících pobytu tam přes ty prázdniny, tak jsem jenom zjistil, že vlastně tu Prahu už nepotřebuju úplně. Já jsem neodešel od koncertního života, ale já jsem zjistil, že vlastně jezdím hodně koncertovat do Německa, že vlastně budu blíž tomu Německu. Stejně tak jsem zjistil, že vlastně všechno se nechá řídit po internetu, máme mobily, nikdo ani nepozná, jestli jsi na pláži nebo jestli sedíš na chalupě. Takže můžeš v podstatě všechno řídit z toho mobilu, z toho počítače. A v ten moment jsem si řekl, že vlastně už ta Praha pro mě není nutná, proto jsem se sebral, odjel jsem prostě a řekl jsem, já už si tady zůstanu na té chalupě, do Prahy budu jezdit. Teď pořád mám samozřejmě někde bydlet, protože Ivanka tady bydlí, takže vždycky přes týden, když potřebuji v Praze přespat v Praze, tak odjedu do Prahy a pak zase prchám, ale furt mě to ptáhne víc, prostě na tu Šumavu k té řece a prostě každý den ráno jdu a vyskočím si do té řeky, zaplavu si. No, to je dost studená. Ale já jsem si zvyknul. A s plavkama nebo bez?
Ráno bez plavek. Potom už chodím s plavkama samozřejmě. Zvykne si člověk nějak na tu samotu, nebo ji naopak přivítá, že má trošku klidu na to, aby se rozehrál? A když my jsme měli obrovský kliku na to, že tam máme úžasný sousedy. A to mě ani nenapadlo, že si člověk úplně chalupu, že by se měl zajímat o to, kdo bydlí vedle, jestli s tím vyjdeš, jestli to bude pořádko, my jsme se jenom zjistil, že vlastně ze všema, kteří bydlí okolo nás, že si krásně vyjdeme vstříc, že jsou to bezvaný kamarádi a já když teďka třeba jedu na lyže, tak já mám, představ si, já mám topení normálně na telefon. Ale krp mám na telefon, já se vracím z lyží, zvednu telefon a říkám, prosím tě, já večer přijedu, mohl bys mi zatopit v krbu a on, kamarád, soused ho zatopí rád a kolikrát už mi volá, hele, kdy přijedeš, abych tě zatopil. Abych zatopil, takže to je prostě fajn, to je fajn. Je šumavské ticho jiné než antarktické ticho? Hovořím s člověkem, který na Antarktidě byl 3x. Tak antarktické, ono se mluví o antarktickém ticho, ale ono v Antarktidě nikdy ticho není. Tam prostě je pořád nějaký hluk. Za prvé obrovské množství ptáků, obrovské množství zvířat, takže pořád řvou rackové, zvířata, které tam plavou, tulení, lachtaní, pořád je tam nějaký křik, jako takže to je první věc, pak se tam pořád bortí ledovce, takže pořád nějaký rachot, každou chvíli spadne ledovec, prostě obrovský to, nebo fučí vítr, takže to ticho tam není. Výhoda v té Antarktidy proti té Šumavě, protože ta Šumava teďka už je doopravdy zdevastovaná, když ten člověk vyjede nahoru, tak prostě je mi to líto, protože já si pamatuju ještě Šumava, kdy to doopravdy byl krásný les a teďka je to prostě katastrofa, co se tam stalo a myslím si, že v tom pořád se pokračuje, aby to bylo čím dál tím horší a horší, místo aby se to nějakým způsobem tomu zamezilo. A říkají to i lesníci, říkají to mnoho odborníků, které si myslím, že tomu docela věří, ale ta antarktická příroda, ta vlastně je pořád taková nedotčená, tam vlastně člověk vůbec nikdy nebyl, pořád je tam takovým hostem. A když se chová slušně, jako host, tak prostě si to tam obrovsky užije a na druhou stranu, ty to znáš, když se vyleze někam na nějaký kopec, tak tam najednou si říkáš, tak a všecka ta špína zůstala dole. A teďka na to koukáš a říkáš si, to je taková krása. A já si ale taky říkám, má teď neslezu. a něco podobného je to na té Antarktidě, jenomže tam to není to, že lezeš na kopec, ale že prostě někam odletíš nebo odjedeš na plachetnici, většinou to teď už se tam jezdí většinou na plachetnici a když tam dojedeš, tak vlastně zjistíš, že už tam nedosáhnou v podstatě radiové vlny, že tam nedosáhne rádio, že tam nedosáhne televize a že tam je prostě úžasně čisto, že tam najednou prostě není žádný problém a první člověk, který bydlí od tebe je třeba 20-30 kilometrů daleko a ty zjistíš, že když kdykoliv za ním přijdeš, takže je to fajn člověk a že vždycky pomůže. Slavného čelisty Pabla Casalse se ptali v 92 letech, proč pořád cvičí a on jim odpověděl, protože věřím, že se pořád zlepšuje. Jak člověk pozná, že se pořád zlepšuje? Že nenarazil na strop už. Samozřejmě, Pavel Kasles má pravdu, protože pořád se musí cvičit. Když chceš hrát, tak musíš cvičit. A čím je člověk starší, tak musí cvičit. Víc? Ne víc, ale pravidelnějc. Už tam nejde vynechat to, co já jsem si dřív dovolil, že jsem někam odjel na moře, byl jsem tam 3 neděle, pak jsem se vrátil, rozehrál jsem se, rozcvičil jsem se. Ono s tím hraním na instrument je to něco podobné jako se sportem. Prostě musíš mít svaly, musíš mít sílu na to, ono je to i problém vydržet u té kytary sedět, třeba ty 2 hodiny při koncertě, ale prostě dokážat roztahnout prsty. Takže já si musím každý den a všude teďka sebou tahám kytaru, mám takovou starou, kterou můžu nechat i na sluníčku, které nic nevadí. Která přežije úplně všechno, ale každý den prostě si musím zacvičit, zahejbat prsty a to je prostě důležitý. A mě to poradil pan profesor Malý violista, který ač už doopravdy teďka veliký letitý kmet, tak pořád ještě stále hraje a říká, musíš cvičit, musíš každý den cvičit, nesmíš na to zapomenout. Samozřejmě, kdyby přišla nějaká nemoc, tak by to bylo horší a pak už člověk nemůže už asi být, třeba už to nikdy nerozehrál, ale já mám pocit, že prostě jsem pořád jako lepší muzikant, že prostě tomu už rozumím, že vím,
jak se to má správně hrát, takže něco poslouchám. Já měl vlastně štěstí celý život na to, že jsem se potkával s obrovskýma muzikantama, že jsem hrál s obrovskýma muzikantama, že jsem prostě poznal naše nejlepší houslisty a všechny, se všema jsem hrál, opravdu se všema, naše nejlepší zpěváky. Může se člověk s těmi nejlepšími bavit o tom, co třeba nového i v 65 v té muzice zaslechl, když pořád prochází staré partitury, poslouchá, jak to dělají jiní a tak dále. Může ještě pořád něco nového? Samozřejmě tam... muzika pořád tě překvapuje, pořád se nachází další a další věci, v archivech jsou věci a vlastně ono důležité, když se koukáš na ten archiv, když přijdeš, já to rád dělám, já rád si prohrabu ve starých archivech, vlastně ty oči, které vlastně najednou objeví to, že ty hledáš, nebo já hledám, a to žádný muzikolog nehledá, skladbu s kytarou se smyčcovým kvartetem Niccolo Paganiniho, o které se tvrdí, že je ztracená. A nejenom zjistíš, že ta skladba ležela v městské knihovně tady. Protože se, a byla tam pod jinou signaturou samozřejmě. Bylo tam napsáno Niccolo Paganini, smyčcový kvartet. A když to člověk najde a podívá se do té partitury, a když se jenom do té partitury díváš, slyšíš tu hudbu v hlavě? Samozřejmě. To muzikanti už jako dokážou si představit. A přijde ta chuť jako okamžitě si vzít tu kytaru a hned si to jako zkusit? Ne, ne. Ono, něco si představíš, řekneš, to by mohlo být dobrý, pak si to přehraješ a někdy na něčem přemýšlíš strašně dlouho, jak to hrát, aby to bylo doopravdy ono. Aby to bylo doopravdy správně, jako. Já myslím, že se to dá zahrát jenom jedním způsobem. Nedá, nedá. Každá věc se naopak, proto se chodí na koncerty. Protože vlastně i věc, kterou se naučím, tak se nechá po každý na tom koncertě zazní trošku jinak, protože jiná atmosféra, jiná nálada. Něco se tam třeba přihodí, nebo někdo dostane nějaký dobrý nápad. A když hraješ s nějakým super muzikantem, tak vlastně je fajn, že si to všecko předáváš. My si o tom nemusíme už říkat, už nemusíme vlastně ani zkoušet. A prostě to najednou začne a najednou někdo dostane nápad a ty vidíš, že on zareagoval. Moment, a ten nápad je v tom, že třeba ta partitura je pořád stejná a někdo prostě třeba hraje dynamičtěji nebo třeba stiší se, nebo jak, mě by to strašně zajímalo, jak probíhá ta výměna mezi těmi muzikanty. Ono se říká, že ne všechny věci se musí zahrát, že se musí všechny věci prostě muzikantsky prostě prosítit, ale některé věci se musí jenom přehrát. Prostě teďka je tady určitá plocha, ta se jenom přehraje, aby vynikla ta dramatická plocha. Rozumím. A najednou se objeví ta dramatická. Když někdo furt je celý upjatě od začátku do konce hraje, tak prostě nevynikne nic, nevynikne to dráma. A teďka to drama samozřejmě může se udělat úplně jiným způsobem, vystavět jiným způsobem, nebo se najednou něco povede. Já si pamatuju, že jsme s Danem Hůlkou hráli v Nepomuku, v kostele a poslední číslo byla Ave Maria. A najednou... Která? Schubertova. Mm-hmm. A najednou, když byly poslední tóny, tak se rozezněl zvon a ten zvon zvonil. A pak přišel pan farář a říká, víte, že to byla Ave Maria zvon? Fakt. A někdo ho zmač. Ty asi k tomu velkému koncertu k 65. nám si pozval lidi, s kterými tohle asi můžeš provozovat na tom koncertním pódiu. Já jsem hrál s mnoha lidmi a vybral jsem si takové ty své nejlepší kamarády vlastně v Rudolfínu 5. června. Nebo on to vlastně ani není můj koncert, abych to řekl pravdu. Jak to? Protože já už jsem před 2 lety řekl, že už se na všecko vykašlu a že už hrát nebudu, udělal jsem poslední koncert. A v Rudolfínu s Pavlem Šporclem a najednou bylo prostě vyprodáno, začaly chodit nabídky, další koncerty, takže jsem řekl, no, je to škoda, ještě to nebalím. Ještě mi to ne, ještě můžu hrát, takže ještě budu hrát, ještě to nebalím. A už jsem si ale myslel, že si nikdy v Rudolfínu nezahraju, že už prostě, už nebudu takto. A pak přišel Pražský komorní orchestr a já si Pražského komorního orchestru nesmírně vážím, protože já jsem s ním projel mnoho světa, byli jsme v Americe na turné a prostě natočili jsme vlastně většina mých desek byla natočena s Pražským komorním orchestrem a on je vnímán ve světě jako doopravdy nejlepší a největší orchestr vedle České filharmonie, každý zná Pražský komorní orchestr a prostě zažili jsme koncerty, které v Americe, které vypadaly jako fotbalové utkání, kde prostě doopravdy lidi skandovali a prostě je to úžasný orchestr. A pro mě je velká pocta, že si Pražský komorní orchestr řekl, hele, ty slavíš 65, tak my ti uděláme koncert.
pozvi si koho chceš a uděláme nějaký hezký koncert v Rudolfínu. Já jsem to měl obrovskou radost a nevěděl jsem, co jsem si na sebe ušel. Takže jsem si pozval prostě svý kamarády, s kterýma jsem, od kterých jsem se strašně moc naučil. Už to byla třeba Gabriela Beňačková, naše vůbec největší pěvkyně, zase ve světě neskutečně známá. Jo. Já mám s ní takovou historku, jestli můžu. Dáme si pauzu a v druhé polovině si historku s Gabrielou Beňačkovou dáme. Můžu citovat, co si kdysi řekl? Řekl si, že vážná hudba je pro tebe vším. Pokud k ní člověk dospěje, najde v ní úplně všechno. Začíná tam, kde slovo končí, a pokud je pravda, že hranice slova jsou hranice světa, potom hudba nás dostává za tyto hranice. Jak to za těmi hranicemi vypadá? To musíš přijít na ten koncert. Mě by to hrozně zajímá, já jsem zvědavá. Prostě, když si postavneš, vlastně celá vážná muzika v podstatě je obrovský jedinečná, protože to vlastně výplodek křesťanství. A vlastně my jediný se honosíme tím, že máme vážnou muziku. A když třeba Antonín Dvořák se ho ptal, jestli věří v Boha, tak on odpověděl, jak si myslíte, že bych to mohl napsat, něco takového. A to tam všecko v té muzice je, a to je to, o čem mluvíš, že se dostaneš do jiného světa. A vem si, jak dneska třeba Japonsko obdivuje české muzikanty, kolik lidí tam jezdí koncertovat, je to jiná kultura, kolik lidí jezdí koncertovat, jak se dneska jezdí koncertovat do Číny. A prostě všichni obdivují tu naší kulturu, to je to, co je nám třeba závidět. A přesně, když si řekneme, na co hrdí můžou být Češi, no tak máme Dvořáka, je to nejhranější autor na světě. Hmm. Nikde nikoho, nikdo nehraje víc. Máme obrovskýho Leoše Janáčka, který prostě je moderní, ale všichni prostě k němu slyší s obrovským obdivem, jako jedna z největších hudeb 20. století. Já si myslím, že na to můžeme být opravdu všichni hrdí. Takže za tou hranicí je nekonečno Bůh? Já si myslím, že za tou hranicí je Bůh. Ještě něco. Když jsme mluvili o tom, že ta hudba nás dostává za hranice, tak i sporty nás mohou dostat za hranice. A ty si... A to se dostáváš jenom za hranice svých vlastních možností. Nikoli v zahranice, nevím, já si myslím, já mám rád takové ty sporty, kde vlastně nejde o ten sport, ale jde o to, že se dostaneš do nějakých jiných, že poznáš třeba, jak je svět krásný. Vlítání balónem, třeba mnoho jsme toho prolítali balónem. Prostě úžasná pohled na svět úplně jiný. A když se potopíš pod vodu, ty to znáš, potopíš se pod vodu a zase já to nepovažuji vůbec za sport, já to považuji prostě za to, že se podívám do jiného světa a vidím nádherný způsob. Proto jsem jezdil třeba na divokou vodu, což teď už to za mě převzala vlastně moje dcera Betka, která doopravdy jezdí jako špičkovou světovou třídu, ale prostě to, že vyjedeš na nějakou soutěžku a projedeš soutěžku a tam vlastně nikdy se tam pěšky nedostaneš. My jsme jednou ve Slovinsku procházeli nějaký kaňon právě s Betkou a když jsme vylezli ven, tak jsme si ukazovali fotky a tam byl nějaký pastavec a říká, to jste tady nefotili, to tady není. Prostě nevěřil, že tam je že tak krásný kaňon, který tam tak zařízli. A ty vlastně poznáš tu krásu toho světa. A stejně tak je krása té muziky a krása toho světa, kterou prostě já mám rád, ty sporty. Jo, ale já oponuju trošku, protože ty říkáš, že vlastně při těch sportech, o kterých se bavíme, člověk posouvá jenom sám sebe. Ale to není pravda, protože já, když se dostanu pod tu hladinu nebo do toho kaňonu, tak ten Bůh tam je taky, ty ho slyšíš, já ho vidím. Ale my jsme k kultuře, která je víc přes uši. Dobře, ještě by mě zajímalo, co je hezkého v těch kontrastech. Brabec s Báglem v uválených džínách, který projíždí divokou vodu, a následně brabec, který si obléká smoking. Víš, já nevím, jestli si dovedeš představit, jestli si vůbec posluchači dovedu představit, co to obnáší prostě život koncertního umělce. Já vůbec. Prostě jezdíš po těch nejlepších hotelech, které jsou všude na světě stejné. Všude se snaží všichni, aby tě před koncertem nikdo neobtěžoval, aby tě nikdo neobtěžoval po koncertě. Takže vlastně ty se moc klidem nedostaneš, jenom k těm, k kterým chtí pořadatelé, protože tě všichni vlastně brání. A teďka lítáš těma nejlepšíma letadlama, tou nejlepší třídou, pokud to lze, platíš si ještě třeba tu kytaru někdy, kterou pak tě objednání samozřejmě nedají v tom letadle, letenku si pro ní musíš koupit. A teďka vlastně nepoznáš v tom světě
to, co je tam vlastně to důležité, a proto je pak prostě fajn si vzít ten bagel, vykašlat se na ty drahé hotely, hřídele přespíme na pláži, nebo si lehneme v nějakým, někde na stůl, kde je kempingové místo, tak se tam vyspíme a prostě to vydržíme a pak nejenom poznáš vlastně tu zemi daleko lépe začneš cítit, co se v té zemi děje, co ty lidé myslí a je to fajn. Koncertního kytaristy Lubomíra Brabce se ptá Jaroslava na Radiožurnálu. Uvažoval jste někdy o tom dopřát nějaké big beatové skladbě, koncertní verzi ve vašem podání? Oslovila vás nějaká natolik? Samozřejmě. Já jsem vlastně kdysi už dávno natočil s Karlem Wagnerem Transformace, kde jsme vlastně transformovali vážnou muziku do big beatu a samozřejmě jsme tam taky hráli některé ty big beatové muziky, ale já se přiznám, já prostě pořád jsem klasik a prostě všecko zůstává v té klasické muzice. Prostě tam se cítím doma. Jako. To říká muž, který chtěl původně balit holky na kytaru. A mohla být klidně elektrická. Tak nic, pojďme dál. Pavel Šimon píše, chtěl bych se zeptat pana Brabce, jak dokáže skloubit jachting a ochranu prstů v závorce nechtů koncertního umělce. Tak já jsem, už když jsem jezdil na divoké vodě, tak jsem vždycky jezdil v hokejistických rukavicích. Na té plachetnici... Omlouvám se, že vstupuji do tvojí řeči. Na plachetnici si měl rukavice z oby za 39 korun. Měl, ale prostě byly rukavice, že si člověk nějakým způsobem chrání ty prsty. Já si myslím, že prostě není možný jako nic nedělat, že to je špatně, že se pak člověku taky něco stane, musí si dávat pozor na ty prsty, nechty samozřejmě, já si umím opravit nechty, opravuju se vteřinovým lepidlem, dokážu je opravit naprosto vteřinovým lepidlem, musí udělat takové nechty, že to za prvé vydrží a za druhé ty nechty prostě jsou funkční a můžu s nima hrát, takže jsem schopen si udělat, někdy to dá dost práce, ale udělám. Já jsem to na té lodi viděla, myslím si, že to byla tak hodina vatová vlákna. A právě to lepidélko. Nemůže se stát, že člověku ten head třeba povolí při tom koncertu? To by byla asi katastrofa. Může se to stát, no, v ten moment si musím ten koncert přerušit, ale stalo se mi to párkrát. To je asi něco podobné, jako když tě praskne struna prostě. Taky se to může stát, že praskne struna, ta skladba nejde samozřejmě dohrát. A něco podobné to s tím nechtem. Některá skladba leze dohrát a některá už nelze a prostě pak je řekl, teďka to nejde, musíte chvilinku počkat, já si to spravím. My jsme mluvili o koncertě k tvým 65. nám 5. června v Dvořákově síni pražského Rudolfina. A ty si řekl vlastně, že přidáš historku s Gabrielou Beňačkovou, která je tvůj... Já bych rád pomluvil vůbec o všech těch hostech, které se... Začnu s Gabrielou Beňačkovou, protože paní Beňačková je vlastně naše jedna z největších pěvkyně. Ona byla především slavná v zahraničí. Tam ji doopravdy všichni znají a do dneška ji znají jako největší Rusalku vůbec a jako doopravdy prostě úžasnou pěvkyni. A mně se jednou stalo, že jsem jel do Ameriky a tam jsem si vzpomněl, že v New Yorku, že Gabina bude mít narozeniny, že bych mi něco koupit a najednou vidím Helena Rubinstein, tak jsem říkal, já tam půjdu a koupím mi nějaký parfém. Tam jsem přišel do toho a teď jsem si říkal, no ale jaký? A teď jsem se začal ptát a jsem říkal, já to chci pro operní pěvkyni. A on říkal, pro jako říkal, paní Beňačkovou. A říkaj, pro paní Beňačkovou? Tak tady máte krabici a to je zadarmo. Ne. To se fakt stalo. Takže prostě tam pro ně je to obrovské jméno. Obrovské jméno, obrovská pěvkyně. A já si moc vážím toho, že přijala mé pozvání, že tam zaspívá, protože ona zpívá pořád prostě úžasně, jak mladá holka. Ten hlas je krásný a furt je tam to obrovské mistrovství, protože ona má ten hlas dobře posazený. Takže to je jedna z těch velkých největších hvězd. Pak tam samozřejmě nebude jsem pozval kamarádky. Nebude chybět varhaník Jaroslav Tuma? To tam nemůže chybět, ne? Jaroslav Tuma je prostě pan profesor, který když hraje kontinuo na varhany, tak prostě každému koncertu dodá lesk a slávu, protože prostě on dokáže fantasticky improvizovat. A k té barokní muzice, když hrám barokní muziku, tak to tam patří. Já tam samozřejmě budu hrát také ještě Aranjuez. Třeba Aranjuez je moje taková specialita. Já jsem si moc vážil. Jedno z takových největších ocenění, který jsem kdy měl, bylo, když měl Joaquín Rodrigo 100 let narození, tak mě paní Rodrigo, jeho dcera, pozvala, abych ten Aranjuez zahrál ve Španělsku při těch oslavách. Takže to pro mě byla taková jako velká poctí.
pocta. Tomu věřím. To byla velká pocta. Já tady zahraju samozřejmě jenom pomalou větu, protože už jsem stařec, co už se mi nechce do těch rychlejch vět. No a pak tam pozvu samozřejmě kamarády, jako je Kateřina Englichová, fenomenální harfenistka, fenomenální harfenistku Jitku Hosprovou, která ještě dokáže překvapit s svýma krásnýma šatama, které ještě přinese na pódium, vždycky taky ten koncert rozáří. Vybral jsem si ještě mladší zpěvačku, paní Alžbětu Poláčkovou, která dneska patří k takovým tím nejžádanějším operním pěvkyním v Národním divadle. Její prostě, já nevím, Liška Bystrouška. Úžasné představení a úžasně prostě tam zpívá Zlatohřívka. Stejně tak, když zpívala, když zpívala třeba Jenufu, jako Janáčka, prostě úžasný. Roman Janál, baritonista par excellence. A samozřejmě s Pavlem Špolcem, stejně jsme už to mnoho taky nahráli, mnoho koncertů, takže Pavlíka já znám prostě, když přišel ke mně do mýho cyklu ve Španělské synagoze, kde dělám cyklus koncertů už 25 let, ne, v Praze, ve Španělské synagoze tady. A v 25 mi ho prvně přivedli, ještě nenosil ani šátek, že jo, a on tam přišel a co si zahrajeme a jako budem zkoušet, ne, nemusíme, já budu hrát prostě Paganiniho, to tam přeci není problém, všecko to a prostě to, co Pavel dokázal. Třeba to, že zahrál Johanna Sebastiana Bacha celý jeho houslový dílo ve třech dnech z paměti, to nedokáže téměř nikdo na světě. To je prostě úžasné. Koncertní kytarista Lubomír Brabec je dnes hostem Radiožurnálu. Pavel se ho ptá, jestli ještě společně vystupujete s Danielem Hulkou. Samozřejmě s Danem vystupujeme pořád. Já jsem zvláštní teďka pro... spojení. Daniel je a vy jste k sobě přišli na Plachetnici? Nebo předtím? My jsme spolu jezdili na Plachetnici. Já jsem pro něj teďka napsal ukolébavku, nebo respektive pro jeho dceru Rozárku, když se narodila. A vystoupím teďka s tím 13.6. v Lucerně, kde on byl stavit 50. Jo, to je, co říkal na začátku. O to strašně letí. Trošku to letí. Takže tam jdeme s Danem a pokud ještě mě pak třeba někdo, že nestačí ten pražský koncert v tom Rudolfínu, tak ještě pořádám svatojanský hudební festival, budeme mít koncert v Sušici, protože to je vlastně teďka moje téměř rodné město, protože teď jsem tam, takže tam budeme mít s paní Beňačkovou 19. června, budeme mít také koncert, takže to jsou takové ty nejbližší věci, kde mě můžou slyšet a já se těším jak do Rudolfína, tak na Dana Hulku a tak do té Sušice. Až se panu Brabcovi nebude chtít koncertovat, neuvažoval o tom, že by se pustil do modeláže nechtů? Průpravu podle toho, co říká, má dobrou, je tady otázka od Zdeňka. Ne, modelážem nechtů asi nebudu. A myslím si, že budu hrát, dokud mě to půjde a dokud mě to bavit bude určitě pořád, ale dokud mě to půjde. Ty jsi ale řekl, že jsi před 2 lety udělal velký poslední koncert v Rudolfínu a řekl jsi, no tak tohle je velký poslední koncert, poslední. Co člověka vlastně přiměje k tomu, že si řekne, tohle je poslední? A pak najednou teda to rozhodnutí zvrátí, ale předtím se musí něco stát, jestli člověk řekne a konec. Ne, nestalo se vůbec nic, jenom dostalo se to jedině, že jsem dostal penzi, že jsem nebyl penzista, jsem říkal, že všichni odchází do penze, tak já už se na to taky vykašlu, nebudu tady prostě hrát pořád. Jako najednou jsem zjistil, že vlastně lidi mě pořád chtí, že to má smysl, že lidi si chtí udělat hezkou muziku, poslechnout si muziku a že chtí třeba hudbu v mém podání, takže tak pochopí, že to má smysl vlastně rozdávat i tu radost, protože vlastně já si myslím, že umění by mělo rozdávat radost, umět utěšit a mělo by prostě pomoct lidem v těžkých chvílích a to si myslím, že je to umění důležitý a muzika to umí. Kolik má koncertní kytarista důchod? Já se omlouvám, je to hloupá otázka. Protože ty důchody nejsou nic moc a my už se jich třeba vůbec nedožijeme. Jeden můj kolega, který hrál v našem nejlepším orchestru, tak říká, no, náš plat je menší než plat tramvajáka. A ono u těch kytaristů, ten důchod je to něco podobného, prostě ten důchod je malinký, ale nejde o ten důchod, jde o tu myšlenku toho. Prostě teď jsi důchodce, už jsi penzista a už by si vlastně měl ty mladý nechat, aby ty mladý také dokázali, že se s kytarou nechá něco udělat, že se kytara nechá uvést mezi koncerty, že s nima budou hrát ty světové hvězdy a že vlastně je přímo houslisté, což je velmi důležitý pro kytaru. Je důležité, aby prostě nehráli jenom sólově, protože oni všichni, ti mladí teďka trpí tím, že se uzavírají do takové té své vlastní skupiny a oni si ty kytarové festivalky tam si brnkají, a teďka znají jenom těch pár kytaristů, ale pro kytaru
A vůbec pro muziku je důležité to, aby vlastně korespondovalo. Já jsem se vždycky zajímal víc o zpěváky, o houslisty, o čelisty, kteří si se dokáží se mnou zahrát, a ty už jsme vlastně dokázali i rozšířit ten repertoár. A dneska už je ta situace taková, že vlastně že houslista si nedokáže představit, že by nehrál někdy s kytarou, a zpěváci už to berou jako zcela normální, že se prostě operní arie nechají dělat s kytarou. A to si myslím, že je velmi důležitý, a mám z toho radost, že se mi to povedlo. Koncertní kytarista Lubomír Brabec byl hostem Radiožurnálu. Tak ať se ti povede i koncert v Dvořákově síni pražského Rudolfina s přáteli, ten narozeninový. Děkuju, že jsi na nás udělal čas, a ať se ti daří. Já moc děkuju za pozvání a bylo mi ctí. Lucie Výborná přeje dobrý den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.